Ahoj, tady Pavel Říha. Věnujte mi prosím chvíli pozornosti v tomto krátkém videu, protože chci mluvit pravděpodobně o největší změně v online podnikání, v tvorbě obsahu od roku 2013. Víte, že posledních 10 let jsem vám pomáhal budovat vaše online biznesy právě kolem tvorby obsahu, vzdělávání dalších lidí a tak dále. A právě v následujícím roce se odehraje za mě další zásadní revoluce. Poslední velká změna byla opravdu kolem toho roku 2013, kdy začalo být normou online video, kdy začaly být normou sociální sítě, kdy začaly být normou smartfony. A právě teď se vší vervou přichází na trh umělá inteligence. A to, jak umělá inteligence změní tvorbu obsahu, je něco, co dokážeme v tuhle tu chvíli, většina z nás nedokáže vůbec domyslet, nedokáže si představit, jaký vliv to bude mít. Je to skutečně největší revoluce v online podnikání za posledních 10 let. Co to vlastně znamená? Co se doopravdy stane ve spojitosti s umělou inteligencí? Pravděpodobně už dneska nepočítáte věci na papíře, radši zvolíte kalkulačku. Kalkulačku anebo nějakou Excelovou tabulku, případně jiný počítačový programy. Radši než abyste něco počítali na papíře, přestože je to možné, přestože dřív to byla jediná cesta. Radši než abyste šli do knihovny a hledali tam informace, pátrali do hloubky, použijete svůj smartphone, využijete Google, využijete Kindle knížky nebo jiný e-booky. Těch informací dneska jsou dostupné opravdu na jedno kliknutí. A to samé se odehraje s umělou inteligencí. Umělá inteligence nám umožní vlastně obrovsky zefektivnit brainstorming, ale i psaní a vytváření obsahu. Není to jenom obsaní, proto říkám psaní a vytváření obsahu. Mnozí z vás jste možná zaznamenali umělou inteligenci přes léto ve smyslu vytváření obrázků a vytváření grafiky na základě textového příkazu. Ale není to jenom o tom. Zároveň nám umělá inteligence umožňuje i psát a v průběhu roku 2022 zaznamenala obrovský průlom na všech frontách. To znamená, je to něco neuvěřitelného. A pokud se občas cítíte takhle, když se snažíte něco vymyslet, když se snažíte něco napsat a ta kreativita nepřichází a nemůžete najít správný nápad, nemůžete najít, jak s něčím začít, jak něco pokračovat, o čem byste měli mluvit ve vašem online kurzu, workshopu, jak byste měli nazvat svůj webinář, jaký byste měli zvolit předměty e-mailů, nadpis vašeho článku, o čem by měl být váš článek na blogu, nebo vaše video na YouTube, na TikToku, na Facebooku, nebo co byste měli napsat do příspěvku na sociálních sítí, tak přesně proto je tady AI, Artificial Intelligence, umělá inteligence. A otázka je, než si ukážeme, v čem všem je to tak revoluční a jak může opravdu změnit způsob, jakým dneska vytváříme obsah, tak důležitý si je říct, jak vlastně umělá inteligence funguje. To znamená, mrkněme se na to velmi zjednodušeně. Já nechci zacházet do technických komplikací, ale velmi zjednodušeně, jak funguje takzvaná generativní AI. To znamená ta umělá inteligence, která nám pomůže s tvorbou obsahu v podstatě v jakýkoliv formě. A ona se jednoduše učí na základě velkého množství vstupních dat. To je první věc. Tvůrci, anebo i vy se na tom spolu podílíte, jí dáte nějaký data, na základě kterých ona, ne že by si to nabiflovala na paměť, ale ona pochopí principy a souvislosti psaného textu, obrázků,
a konec konců i videí a dalšího obsahu. Pochopí principy a souvislosti. A pak na základě těch principů a souvislostí, který pochopila, ona je schopna znovu vytvářet obsah, který v zásadě vůbec neexistoval. A to na základě lidského zadání. To znamená, poprosíte umělou inteligenci, aby vám nakreslila obraz medúzy plavoucí v moři ve stylu Pabla Picassa. Nebo ji poprosíte, aby vám nakreslila, pracovní stůl v komiksovém stylu. Nebo ji poprosíte, aby změnila vaši fotku na superhrdinu a přitom jste tam zachovala vás. A nebo ji poprosíte, jestli vám může napsat facebookovou reklamu na tenhle ten produkt s touhletou speciální promo akcí, která bude mít tuhletu pointu, tuhletu záplatku. A ona vám ji napíše, ona vám dá návrhy, dá vám víc návrhů, z kterých se můžete vybrat, dotvoříte to a tak dále a tak dále. Těch možností je obrovské množství, pak zjistíte, že nechcete facebookovou reklamu, ale chcete na to stejný téma, například krátkej prodejní text, prodejní dopis, e-mail, tak ji poprosíte, aby to předělala, dáte jí pak instrukce, jak to ještě má vylepšit a tak dále. A jednoduše těch možností je spoustu a umělá inteligence nám vlastně může sloužit na brainstorming, tvorbu a úpravu textů. Tady je jeden příklad, kdy jsem umělou inteligenci. A těch nástrojů existuje spoustu. A každý je dobrý k trošku něčemu jinému. Ale jeden příklad za všechny. Požádal jsem umělou inteligenci, jak by se mohl jmenovat můj e-book o umělé inteligenci pro online podnikatele, experty, tvůrce obsahu. A napsal jsem, dej mi 30 typů na jména, maximálně 3 až 5 slov zmiňujících benefity. A umělá inteligence začala. A ty názvy a ty typy byly fakt skvělý. Umělá inteligence pro online podnikatele, AI pro tvůrce obsahu, AI a nové příležitosti pro podnikání, použití AI pro rozvoj podnikání. Proč potřebují online podnikatele AI? Zlepšete svůj online business AI. Měl jsem jich 30, mohl bych jich požádat ještě mnohem, mnohem víc, ale zase, není to jenom o tom. Není to jenom o tom, že mi to vymyslí nadpisy. Já jsem pak experimentoval s různýma věcma i s dlouhýma článkama. Vlastně jsem zkoušel například napsat e-book o některých věcech, kterým vůbec nerozumím, jako je třeba zahradnictví a nebo kapři, když máme ty Vánoce. A stala se jedna obrovsky zajímavá věc, že jsem napsal smysluplné věci o zahradnictví nebo o kaprech, který bych prostě si nevycucal z prstu. A vlastně jsem začal skládat dlouhý text, dal mi to návrhy názvu, dalo mi to návrhy kapitol, dalo mi to vlastně odstavce v těch kapitolách a tak dále. Vlastně něco bych byl schopný napsat, i přesto, že vůbec nerozumím tématu. To samozřejmě není cílem. Cílem je, abyste propojili svoje schopnosti a svoji expertízu s tím, co umí naopak líp umělá inteligence než člověk, a pak vám to dá obrovskou, obrovskou nefér výhodu. Kromě tvorby a úpravy textů samozřejmě umí tvořit, upravovat vizuální materiály. Tohle je příklad, kdy jsem zkoušel udělat celý vlastně branding a vlastně grafický průvodce pro můj chystaný AI workshop. To znamená, umělá inteligence vytvořila originální logo a rovnou vytvořila v podstatě řadu těch log ke stažení, stránku, návrhy na printy, covery na sociální sítě, obrázky na profily, vizitky, podpisy do e-mailů, hlavičky do newsletterů a tak dále a tak dále. Vlastně obrovské množství materiálu, to, za co se platí grafikům často desetitisíce a statisíce. Ona vlastně vygenerovala jedním kliknutím a umožnila mi si vybrat ze spoustu různých variant, zeditovat se a tak dále. Obrovsky, obrovsky efektivní a samozřejmě nejenom s logama umí pracovat s jakoukoliv grafikou. Tohle to jsou obrázky, které samozřejmě nemají s realitou nic společného, kromě toho, že si umělá inteligence vyžádala
15 fotek, z kterých pochopila, jak vypadám, a pak vytvořila celou řadu obrázků a grafik, který jsou inspirovan mnou, ale nejsem to já. To znamená, ta moc umělé inteligence je obrovská a samozřejmě kromě textů, obrazu, tak umí upravovat i audio. A objevují se programy, které slouží jako text to speech, to znamená, ta umělá inteligence se umí zároveň naučit jakýkoliv hlas, dokonce i váš hlas, se umí naučit a reprodukovat ho uměle. Zároveň umí dneska už i napodobit video, ale co je zajímavé, vy můžete už dneska v nějakých zárodcích dělat prezentace, kde je napíšete a vlastně je odprezentuje váš avatar, což je něco neskutečného, nebo je odprezentuje váš hlas, nebo jiný hlas naopak v tom biznesu a tak dále. Nebo existují aplikace, které vám umožňují nahrát video jako toto. A následně, když zjistíte, že jste něco řekli špatně, tak to přepsat a ono to za vás řekne jinak. Takovýhle věci se začínají dít a je to naprosto, naprosto fascinující. Představte si jednu věc. Představte si, a teď půjdeme trošku do budoucna. Představte si AI, kdy se AI naučí, jak vy publikujete obsah, naučí se to i na základě vašeho obsahu, a pochopí ty principy souvislosti a následně vy jí zadáte vytvoř obsah na nějaký konkrétní téma. A teď ona dá dohromady to téma, schválíte si to, proberete si to, anebo to udělá samostatně, protože už zná, jak tvoříte obsah a následně to propojí s vizuálem, s grafikou, to znamená, vytvoří pro vás prezentaci a možná vytvoří i váš vizuální avatar, vloží tam texty, co máte povídat a teďka to celý spustíte. A vznikne prezentace, videoprezentace s grafikou, s vaším avatarem na to daný téma. To je trošku hudba budoucnosti, ale koukněte se například na tohle. I am not Morgan Freeman, and what you see is not real. Well, at least in contemporary terms it is not. What if I were to tell you that I am not even a human being? Would you believe me? What is your perception of reality? Is it the ability to capture, process, and make sense of the information our senses receive? If you can see, hear, taste, or smell something, does that make it real? Or is it simply the ability to feel? I would like to welcome you to the era of synthetic reality. Now, what? Do you see? Je to něco, co, z čeho nám může běhat mráz po zádech, kde si o tom můžeme myslet spoustu různých věcí, ale dostáváme se do téhletý éry, dostáváme se do téhletý doby. A tady možná vyskakuje otázka, jestli umělá inteligence odstraní lidi, jestli lidi zmizejí, už nebudou potřeba, protože to, co dokáže vytvořit a ten pokrok, který udělala za poslední rok, je obrovský a vy reálně můžete zadávat ty věci, ona je vytváří jakoukoliv formu textu, vlastně cokoliv jí požádáte, o cokoliv jí naučíte, příspěvky na sociální sítě, scénáře pro vaše videa, pomoc s přípravou workshopů, online kurzů, e-booků, knih a tak dále. Tohle to všechno vám je schopná asistovat, je vám schopná pomoct. A aby jsme se koukli na tu odpověď, jestli odstraní lidi, myslím si, že v nejbližší době neodstraní lidi, ale bude velmi šikovný pomocník při kreativní tvorbě. Vlastně je to dost podobný,
jako právě ta kalkulačka, jako právě ten Google, ten náš smartphone a tak dále, neustále dostupné informace. AI nám pomůže to, co jsme si mysleli, že je jenom lidská doména, a to nějaká kreativní tvorba. Umožní nám prostě zefektivnit brainstorming, zefektivnit tvorbu obsahu. Ale stejně jako u kalkulačky nebo u toho Google, potřebujete někoho, kdo zadá data a rozhodne se, že tenhle ten výsledek použije, že tenhle ten výsledek je ten správný. A to byste právě měli být vy. Vy jako online podnikatel, vy jako tvůrce obsahu budete rozhodovat, co nakonec, jaký výstup nebo spolupráci s AI zveřejníte. A pokud to využijete jako nástroj, pak vám dá obrovskou, obrovskou konkurenční výhodu. AI zefektivní tvorbu obsahu víc než cokoliv jinýho. A online podnikatele, kteří tohle pochopí včas, opravdu získají obří a nefér výhodu. A to je důvod, proč jsem se rozhodl připravit workshop AI v praxi, který najdete na aivpraxi.cz a zadejte si do prohlížeče aivpraxi.cz a přihlašte se na tenhle workshop. Co budeme na tom workshopu řešit? Jednoduše, koukneme se na praktické využití umělé inteligence. Převážně tý textový, ale mrkneme i jak pracovat s grafikou a částečně i s tím audiem a videem. Ale důležitý je, že se koukneme na konkrétní nástroje a jejich využití, pokud jste tvůrce obsahu, pokud jste online podnikatel, pokud jste online expert, protože těch možností, v čem vám může pomoct, je obrovská, obrovská řada. Na aivpraxi.cz dávám některé konkrétní příklady, jsou tam i screenshoty, abyste se mohli podívat, jak takové výstupy můžou vypadat. Ale těch příkladů je ještě mnohem, mnohem víc. Je to od všech marketingových věcí, marketingové texty, facebookové příspěvky, reklamy, popisky fotek na Instagramu, odpovědi na příspěvky na sociálních sítích, odpovědi na zákaznický podpoře, příprava vlastně větších materiálů jako e-booky, prezentace, webináře a tak dále. AI vám v tom hodně pomůže. Poznávání vlastně a přemýšlení o problémech vašich ideálních zákazníků. Zase AI vám může hodně pomoct v tom brainstormingu. Psaní textů, které jsou imaginativní a člověk se s nima ponoří, stotožní, dokáže se ponořit do toho příběhu. Zase AI tohleto dokáže krásně s tím pracovat. Chci se s váma na workshopu AI v praxi opravdu kouknout na konkrétní příklady, konkrétní věci, jak můžete v roce 2023 využívat AI naplno. To znamená, zajistěte si svoje místo na stránce aivpraxi.cz už teď, protože vlastně vstupenka na tento workshop bude jenom dražší, to znamená využijte to, protože stále je tam zvýhodněná nabídka, ale už to nepotrvá dlouho. Mějte se skvěle a uvidíme se na workshopu AI v praxi. A já vás zdravím a nashledanou uvnitř. Ahoj.